posledním domácím přípravném utkání hostí Piráti Ústecký Slovan, s nímž bojovali v jarním čtvrtfinále prvoligového play-off a odstartovali proti němu cestu za návratem do Tip Sport Extraligy. Než si soupeře představíme, ohlédneme se ještě krátce za duelem s Kadaní. Sportovní klub se v SD aréně proti omlazené sestavě Pirátů prosadil jako první. Skóre otevřel po bezbrankové úvodní třetině ve 23. minutě ve vlastním oslabení střelou od modré čáry Tomáš Dvořák. Ve 28. minutě svěřenci Vladimíra Růžičky staršího skóre otočili. Vyrovnání zařídil Lukáš Květoň, od něhož doputoval puk do sítě po několika předchozích odrazech před kadaňskou brankou. O pár vteřin později si Račuk s Alešem Kranicem rychle vyměnili puk v situaci 2:1 a slovinský obránce zakončil pohlednou akci druhým gólem Pirátů. Ti ještě před druhou přestávkou náskok zvýšili poté, co David Kaše tečoval před brankovištěm střílenou přihrávku Satmáriho. Ve 48. minutě pak v oslabení ve třech ujel kadaňské obraně David Kempf a mezi betony prostřelil Hanuljaka. 5 minut před koncem si slabší chvilku vybral Jan Strmeň v chomutovské brance, když u zadního mantinelu nezvládl rozehrávku a puk do prázdné branky uklidil Tomáš Rohan. Piráti tak vyhráli 4:2 a trenéři byli podle Jana Šťastného s výkony mladíků spokojení. Tak my jsme v první řadě jsme nechali odpočívat některé naše opory a dali jsme šanci některým mladým hráčům a hráčům, kteří třeba jsou i v sestavě v Kadani. A já musím říct, že z toho máme velice dobrý pocit, i kluci se to zhostili velice dobře, ukázali, že do budoucna tady je obrovský potenciál a teď je hrozně důležitý, aby ty kluci na sobě dál pracovali a já věřím, že jejich čas přijde, takže my jsme spokojení a samozřejmě my teď bychom chtěli nějakým způsobem už to mužstvo stabilizovat, nějakým způsobem dát k sobě ty hráče, který jsme viděli v těch 5 nebo 6 přátelských utkáních a máme 3 týdny do ligy a nějakým způsobem bychom se chtěli připravit. Ústecký Slovan zakončil základní část předešlého ročníku první ligy na 10. místě, což pod Střekovem brali jako velký úspěch, neboť před sezónou v krajské metropoli vůbec nevěděli, co bude se seniorským hokejem. Postup z předkola přes Kadaň byl vylepšením už tak úspěšného ročníku, který neskazilo ani následné vypadnutí z Piráty ve čtvrtfinále, v němž Slovan urval 2 vítězství. Po sezóně odešel brankář Petrásek do Litvínova, obránce Kolafa ukončil kariéru, k čemuž přispěl i 4letý trest za pozitivní dopingový nález. Mužstvo opustili také další zadák Jakub Grin spolu s útočníky Jakubem Pořickým a Martinem Hanzlem. Patriku Poulíčkovi skončilo hostování z Pardubic, Tomáš Rot odešel do Prostějova, Tomáš Vávra zamířil do druholigového Vsetína a Vít Budinský zvolil druhou nejvyšší francouzskou soutěž v Dunkerque. Německého oberligového Weidenu získal Slovan 2 zkušené borce, obránce Davida Pojkara a útočníka Jiřího Kuchlera. Defenzivu doplnili ještě mladoboleslavští Jiří Kurka s Davidem Skočovským, z města automobilů přišel rovněž útočník Jiří Rys, jenž loni nastupoval za Litoměřice. V útoku Ústeckých se bude objevovat také kladenský Antonín Melka, z Litvínova přišel do města na Labi mladý golman Jakub Soukup. V přípravě zatím Ústí odehrálo 7 utkání s mírně pozitivní bilancí. Na úvod letního období svěřenci Miroslava Macha s Tomášem Marešem prohráli 2:4 v Kadani a 2:3 v Kladně. Pak čekala na Slovan série domácích střetnutí a výsledky se výrazně proměnily. Ústečtí doma zdolali Piráty v prvním letošním vzájemném klání 4:3, když se za Slovan postupně trefili Ondřej Holomek, Jiří Rys, Ondřej Smetana a David Merta. Za Piráty mířili přesně Antonín Dušek, Martin Riegel a Vladimír Růžička mladší. Následovali výhry 3:1 nad Kladnem, 3:0 nad Litoměřicemi a 4:3 po nájezdech nad Kadaní. Zatím jako jediný uspěl v Ústí nad Labem ruský Chabarovsk. Účastník kontinentální hokejové ligy vyhrál nad Slovanem 4:2.